před dvěma lety jsem byl přáteli ze Sdružení za krásnou Olomouc požádán, abych se zahloubal do nového návrhu územního plánu Olomouce. Přitom jsme přišli na to, že ten návrh obsahuje možnost stavby věžové budovy mrakodrapu na místě Šantovka, 75 metrů vysokého mrakodrapu. Že už před dvěma lety jsme pana primátora oslovili s míněním, že je to špatně, že tak blízko historického jádra Olomouce mrakodrap stát nesmí. Nikdo nemůže říkat, že to nevěděl. To už před dvěma lety to věděli. Naše země je bohatá svými lidmi, ale jinak je to země chudá. Nemáme skoro žádné suroviny, nemáme moře, nemáme velehory, ale máme památky. Máme historická města a to je naše největší bohatství. Musíme se o ně dobře starat a musíme je v pořádku předat svým potomkům. Doufám, že se v tom se mnou shodujete. Krásné historických měst patří i jejich siluety. Každé správné historické město má svou osobitou siluetu. Mrakodrapy ty siluety všechny zestejní. Všechna historická města budou vypadat stejně. Chcete, aby Olomouc vypadala jako Brno? Ne! Chcete, aby Olomouc vypadala jako Dubaj? Ne! Chcete, aby Olomouc vypadala i za 50 let jako Olomouc? Jasně! Ano! Ano! A tak já volám siluetě star, mrakodrapům zmar. Mrakodrapům zmar! A zakřičíme to panu primátorovi ještě před radnicí. Ano! Siluete zmar! Mrakodrapům zmar! Ale pak mám ještě něco tvrdšího. Máme pár dní doma. Víme, že jsou tu takoví městští politici, kteří ten mrakodrap postrkávají k realizaci. Já věřím heslu listopadové revoluce, nejsme jako oni. A já nebudu konkrétní, ale vy všichni přemýšlejte, jací politici to jsou. A jaké politické strany to jsou. Kdo chce ten mrakodrap postavit? A tak jsem vymyslel ještě jeden pokřik. Kdo se k mrakodrapu hlásí, nedostane naše hlasy. Kdo se k mrakodrapu hlásí, nedostane naše hlasy. A ještě. Kdo se k mrakodrapu hlásí, nedostane naše hlasy. Díky. Pan profesor Pavel Zatloukal.
Dobré odpoledne, vážení a milí. Hovořit o Rostovi Šilákovi není prakticky možné, protože on dokonce veršuje a na to si jedinec samozřejmě nemůže troufnout. Nicméně, myslím si, že Šantovce Power bylo napsáno a řečeno téměř všechno, takže k tomu s dovolením připojím jenom dvě víceméně osobní poznámky. Když ještě jako student jsem listoval v dávném časopise 100+1 a tam byla přetištěna část dopisu Le Corbusiera, který psal někdy na počátku 60. let minulého století starostovi italských penátek. A v tom dopise zhruba stálo: pane starosto, postavil jsem spoustu výškových budov, spoustu mrakodrapů, ale postavil jsem je tam, kam patří. Benátky jsou zázrak. Snažně vás prosím o tom, nepouštějte do nich architektonickou a urbanistickou zvůli. Přestanou být jedinečné. Proč je Olomouc jedinečná? Kolega Švácha se zmínil o tom, že každé město má historické panoráma. Samozřejmě. Ale Olomouc není s odpuštěním ani Lipník nad Bečvou, ani Šternberg, ani Šumper a tak dále. Olomouc je po 1000 let duchovním srdcem Moravy. A jeho panoráma zřetelně zvýrazňuje a znázorňuje to, že duch stojí nad hmotou. To znázorňují olomoucké věže. Postavili se k tomu další věž, ze které možná 200, možná 300 jejich obyvatel bude pozorovat panorama historické Olomouce. Znamená to relativizaci této hierarchie. A relativizace už jsme zažili dost. Děkuju vám za pozornost.